Clash Royale. Čau lidi, vítejte v dalšího videa, dneska si zahrajeme další mojí vymyšlenou challenge, nebo ji možná vymyslel někdo z vás, nebo jsem ji skopíroval od nějakého youtubera. Opravdu už si to nepamatuju, každopádně dnešní challenge se jmenuje Oponentův deck challenge. Až vám to vysvětlil, prostě zahraju si normální bitvu, koupíme si tady Grand Challenge za chviličku a budu hrát v příští bitvě to, co bude hrát oponent v té první bitvě. Doufám, že chápete. A potom, když budu hrát druhou bitvu, tak budu zase hrát s tím oponentovým deckem z první bitvy. V podstatě si vždycky skopíruju deck mýho oponenta a s ním pak budu hrát. Samozřejmě v první bitvě si nemůžu skopírovat deck žádného oponenta, když jsem ještě proti nikomu nehrál. Takže první deck bude můj, ale skopírujem si tady nějaký random prostě z globalu a uvidíme, jak nám to s ním půjde. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na to. Podíváme se teda na ty decky. Co pak tady máme, nějaký random vylosujem, doufám, že to nebude úplná kravina. Třeba tenhle. No tak to je úplná kravina, to nechci. Co ty? To je ještě větší kravina. Tak jo, tady jsem našel docela dobrý deck, takže si ho skopírujem třeba do jedničky. Podíváme se, jestli máme všechno vylevlený, vypadá to, že asi jo. Takže můžeme jít do první bitvy. A se zvědavý na to, co bude hrát náš oponent, protože potom v další bitvě to budeme muset hrát my. Nebo já, nechci zase svádět na vás. Tak jo. Popřeji mu good luck. Jemu palečky. A počekáme si, co udělá. A to je asi nejchytřejší věc, co můžeme vždycky na začátku udělat. Položil executionera, takže dáme proti němu peku. Uvidíme, co bude hrát. S executionerem se hraje spousta věcí. Takže to nejde odhadnout. Dáme hnedka na něj spear gobliny. Jakmile se zaměří na našeho peku. Na naší peku vlastně, je to holka. Spear Goblini společně se zapem snad s likvidou tu minion hordu. Peka stále žije. A můžeme sem dát balón. A klidně i minera podle mě. Myslím, že to trošku seklo. Ale i tak by to mělo jít v pohodě. Můžeme se dát ještě tak bety. To byly zbytečný docela. Měl jsem hodit víc dopředu, ale koukejte se na ten damage. Dáváme hodně velký damage. A jeho první taverka jde dolů a určitě ten balón dá ještě jeden hit na jeho hlavní taverce, takže tohle to bylo superový, superový začátek a uvidíme, jestli to takhle bude pokračovat. Protože pokud jo, tak to s přehledem vyhrajeme. Doufám, že teda nemá nějaký slabý deck, se kterým se nám nepodaří vyhrát. Hraje Hoga, jsem trošku čekal. A tu peku jsem položil docela blbě, nemůžu tam teďka nic moc položit. Ale nevadí, podle mě zase týpek by mohl jít na tři. Protože teďka spotřeboval spoustu elixíru na ten freeze a na lock a spousta věcí. Na tom spoustu věcí dáme tady spear gobliny doleva. Pak tady můžeme hodit balon za tu peku. Může má lumberjacka, ale tomu tolik nepomůže. Uvidíme, jestli dart goblin došáhne naší peku. Nedošáhne, super, dáme sem bety. A podle mě tady to bude konec hry, doufám v to. Zap, rychle. Zabijte ty miniony. Ještě jeden hit od peky, super, takže první hra se nám vydařilo superově a uvidíme, co teda hrál náš oponent. Hrál nějaký deck s Hogem, Executionerem a Dark Goblinem. Podíváme se na to. Jo, ok, takže já tady rychle skopíruju. Nevím, jestli to skopírovat takhle. Jo, jde to skopírovat takhle, takže tady nebudu muset nic stříhat. Super. A podíváme se, co tam má. Lumberjacka, Hoga, Freeze, Minion Hordu, Dark Goblina, Executionera a Tornado Combo. No, zajímavý deck 3,8, jdeme si s ním zahrát a uvidíme, jestli prohrajeme nebo vyhrajeme. I když prohrajeme, tak si skopíruju zase nový deck, takže nemusím s tímhle deckem vyhrát, ale prostě je to for fun, skopírujeme si prostě decky oponentů a jo. Tak jo, začnu tady Hogem a Minionama, což nebylo úplně nejchytřejší, říkal jsem, že nejlepší je vždycky na začátku čekat, co jsem teďka porušil, ale to nevadí. Možná dáme nějaký menší damage. Super, minion dal jeden hit. Úžasný. A máme teďka Lumberjacka, máme teďka takový defenzivní kombo. Takže počkáme, co udělá náš oponent. Nechci se mi útočit, protože... Jo. Takže asi tady můžeme moc lognout princesku. Asi tak to nejlepší, co můžeme udělat. Vím, že má pravděpodobně Goblin Barrel, ale my proti němu tady máme... Tornádo a sakra. Dobře, tak proti němu nemáme tornádo, protože jsem ho musel použít na Goblin Gang,
Ale v pohodě, pořád jsme ve hře. Kdyby to chtělo toho Hograidera, ale na něho já nemám elixír. Navíc nám lognul našeho Dark Goblina, takže tady ta hra nevypadá moc dobře pro nás, ale určitě to můžeme ještě obrátit. Tenhle ten deck není rozhodně špatný. Určitě funguje, jenom musíme na něj přijít. Musíme přijít na to, jak ho používat. Začneme executionem vzadu. A Lok si samozřejmě musíme šetřit. Sakra. Lok si musíme šetřit proti Goblin Barrelu, ale dal nám teďka solidní damage. A co mi teďka budeme dělat? Hoga, minioni tam můžeme dát zase, ale má to hnusný inferno. A má i princesku, a je. Lok proti Barrelu. Super. A to nám tolik nepomůže, dát goblina tady můžu dát proti princesce. Ale bude tady double elixír a podle mě on stih upcyclovat ten Goblin Barrel. Můžu tady to tornádnout, to je asi tak jediný, co nám zbyde. A musíme ho nějak připravit s tím freezem, to je naše jedna z karet, kterou on ještě neví, že máme. Naše tajná zbraň, to jsem chtěl říct, to je to slovo. A já jsem dělal z toho chybu, dal jsem executionera dozadu. To byla úplná hloupost, že jo? A nevadí, tentokrát tam dáme znova Hoga a miniony, ale my teďka, on neví, že máme ten freeze. Takže pojď, freezne mu oboje. Dáme sem lock proti Goblin Gangu, pokud ho tam dá, což nedal. Já jsme nedali v podstatě žádný damage. A sakra. Lumberjack, rychle. Dokáže to udefovat. Nějak jo. Dáme tady Dark Goblina proti princesce opět. Ale on má vlastně tu raketu, která mě dodělá, protože mám ještě nějaký jiný spell. Dáme tady freeze. Dáme tady proti Barrel Lock. A možná kdybych nehrál tak stupidně, tak jsme to ještě otočili, ale tak to bude konec, protože on má lock, má samozřejmě i raketu a společně tady tím mě dodělá. Takže počkáme se tady na konec bitvy. Můžu zkusit ještě nějak vyprovokovat. By to musel nějak pokazit. Ale, a sakra. Lock. A teďka to má na tu raketu už jenom. Takže tohle je good game, well played. Jo, tohle je prostě konec. Jo. Hodně moc jsem to pokazil tady s tím deckem. Nesednul mi. Nebyl moc dobrý, Hoga nemám nikdy moc rád. A co se dá dělat? Prohrál jsem, uvidíme, co hrál teďka náš oponent. Myslím si, že hrál klasický lockbait. Takže ten si taky skopírujem. Jdem na to. Opět do jedničky. Podíváme se, jestli mám všechno vylevlený. Asi jo. Takže jdeme do další bitvy. Lockbait taky nemám moc rád, nikdy jsem to neuměl hrát. Ale třeba se nám s tím vyhrát podaří. Můžeme začít asi Ice Spiritem, aby jsme našeho oponenta vyprovokovali. A můžeme se dát princesku proti Fire Spiritům. Dal jsem jim bohužel na špatnou stranu, takže Fire Spirit nám asi hitne. Jop. Se dá dělat. Dáme sem Goblin Gang, Goblin Barrel, všechno možný. Nic jiného nám vlastně nezbylo dělat. Takže nějaký menší damage jsme mu dali. Máme teďka Inferno Tower samozřejmě připravenou proti jeho golemovi. Ale chtěl by to ještě něco jiného. Budeme tady muset asi použít náš Goblin Gang. Všechno možné, ale jsme se zbavili ty Nightwitchky. Golem za chvíli je dole. Super, teď budeme pořád princesku, aby si poradila s těma betama, než nám dají velký damage. Nějak jsme to ještě zvládli, je to zatím vyrovnaná bitva. Takže uvidíme, jestli to otočíme. Nebo jestli to dokážeme dotáhnout do konce a vyhrát. Dám barel na jeho taverku. Uvidíme, co proti tomu udělá. A tornádo a sakra. Tohle to nevypadá moc dobře, protože Goblin Barrel v podstatě nebude dávat žádný damage, pokud má aktivovanou hlavní taverku. Takže ho nebudu tam moc dát bez štítu. No, uvidíme, jak to půjde. Dáme sem třeba Knighta. Sem dáme Goblin Gang. Princesku. Goblin Barrel. Všechno možný mu tam naházíme. Dobrý.
Dali jsme nějaký menší damage, možná ta verka mu půjde dolů. Ale myslím si, že půjde i ta naše. A to velice rychle, velice brzo. Knight. Dobrý, Ice Spirit, všechno možný sem naházíme, pokusíme se to udefovat samozřejmě. Vypadá to, že by to výjimečně i mohlo vyjít. Dáme sem princesku dozadu. Baby Drak se sice zaměří na naši taverku, Mega Minion dal jeden hit, ale vyhráváme. Dám sem další Inferno Tower. A uvidíme, jestli to dokážeme udefovat těch posledních 30 sekund. Má ten hnusný Lightning, sakra. Dáme sem asi raketu. Inferno Tower nám strašně pomohlo, když jsem myslel, že bude úplně k ničemu. Teďka potřebujeme nový, rychle. Proti tomu Baby Drakovi, super, stihli jsme to. Uvidíme, jestli má něco na dodělání, má přece ten Lightning. Stihne ho použít, nestihne ho. Bohužel to stihnul, ale to nevadí, dáme sem Knighta, Goblin Barrel, Goblin Gang, všechno možný. A potřebujeme dvě rakety, na to jsme ho dodělali. Dvě rakety a lok, myslím. Já jsem princesku. Dobrý, nějaký damage to dalo. Potřebujeme nějak rychle dodělat, jinak on zničí nás. Double elixíru, ten deck není tak dobrý. Dobrý, ale jde na naší hlavní taverku, dáme sem znova Goblin Barrel, Goblin Gang. Uvidíme, jestli to dodělá, potřebujeme nějaký ten damage, prosím. Nevypadá to, že to stihnem. Dodělat a... jak tohle dopadne, bude hodně zajímavý. Dobrý, dáme sem znova Goblin Gang, znova Goblin Barrel. Asi se tornádo, ale ubrali jsme mu dostatečně na raketu a tohle to vyhrajem. Wow. Tohle to byla těsná hra, zajímavá hra. Kdyby měl ještě zap, tak myslím si, že by nás totálně rozdrtil, ale neměl ho, měl jenom Lightning a tornádo, takže to nám pomohlo hodně moc vyhrát. A dokonce jsme získali tady kramčestu, takže si ji otevřeme. Je konečně opravená, takže ji vidíme ve starých, dobrých barvách, asi. A podíváme se, co hrál. Hrál teda toho golema, takže to si skopírujeme. A uvidíme, jak nám to půjde tady s tím deckem. Tohle to bude hodně zajímavý. Takže jdem do čtvrtý bitvy. To už je čtvrtá bitva, tyjo. To rychle utíká. Good luck, dám mu palečky. A počkáme si tentokrát, budeme zase trpělivý, počkáme si, co udělá. Na tam najdvičku, takže klidně tam můžeme dát Lightning. Proč asi ne? Sice to nebyl pozitivní elixir trade, ale tak. Myslím si, že to tolik nevadí. Dáme sem najdvičku. Oh, a tady to bude možná bolet. A sakra, Balloon v rage. To není nic dobrýho. Ale nějak jsme to zvládli ulefovat, i když Lumberjack nám prošel a dal nám docela velký damage. A balon nám dal tu death bombu, takže... sakra. Možná jsem to zase pokazil. Dáme sem Fire Spirity. Takhle na stranu, aby snad Magic Archer nestřel do té věže. Dobrý, jednou stejně střel, ale to nevadí. Dáme sem Golema. Myslím si, že týpek bude hrát něco podobného jako my. Že hraje na jedvičku, nedokážu si představit nic jiného. Ale tohle to vypadá velice špatně. A jediný, co já tady proti tomu můžu asi dělat, je Lightning. Dobrý, nějak jsme to zvládli. Teďka tady máme docela velký push, nebo velký push, máme tady golema a na jedvičku. To podle mě je push dostatečný, ale on se nás snaží dodělat. A sakra. Myslím si, že to je i docela chytrý nápad od něho. Bol nám dá určitě jeden hit, ale teďka to bude o to, kdo dokáže dát svého oponenta dřív na 3. Myslím si, že o to půjde. A dáme sem Ice Spirita. Máme ještě tak tornádo a spoustu různých věcí. Dám sem ještě Baby Draka.
chci to dodělat za každou cenu. Ona samozřejmě nechce nechat. Uvidíme, jestli Baby Drak dostatečně, ubere dostatečně na Lightning. Vypadá to, že jo? Super, takže jsme vyhráli zase. Good game, well played. Pěkná hra, těsná hra. A myslím si, že půjdeme do naší poslední. Skopírujeme si jeho deck, hrál Lumberjacka, Balon a spoustu dalších šílených karet. V podstatě skoro all legendary deck. Takovýhle jsem ještě neviděl, takže si to skopírujeme a bude to určitě zajímavý. Podíváme se, jestli máme vylevlený. Máme, super, a jdem do poslední bitvy tady v tom videu. A uvidíme, jestli s tím dokážeme vyhrát. Začneme možná Royal Ghostem, i když bude asi lepší si počkat zase na oponenta. Uvidíme, co bude dělat. Položil skeletony, dobře. To je většinou spíš taková karta, která má vás vyprovokovat. Hraje pěkný cycle deck, takže možná to vypadá na X-Bow. Nebo něco podobného. Co já vím, uvidíme, co tam položí. Royal Ghost a Bandita bohužel zemřeli. Nebo možná hraje Balón. Uvidíme. Bohužel teďka nám fireballnou Magic Archera, takže je mrtvej. Ale my teďka tady budeme mít nějaký menší push. A uvidíme, jestli to vyplatí ho to tam hodit. Bude teďka takový menší bridge spam. Dáme si mi Banditu. A Bandita se lokla na taverku, Royal Ghost jde sice na druhou, ale i tak dáváme docela velký damage. Tesla mu moc nepomůže. A tady ten push, i když byl dost zvláštní, tak se podařilo, takže super. Máme zase Magic Archera, nesmím ho tentokrát dát blízko taverky, jinak nám ho zase fireball, ne? I když je to 4 za 4 elixíry, takže možná se to vyplatí. Protože pak nebude mít fireball na naše ostatní jednotky. Uvidíme, jestli to udělá nebo ne. A sakra. Rychle Balón na jedvička. Ten měl stihnout zabít ten jeho X-Bow, čekal jsem, že ho bude hrát. Takže jsem byl docela připravený. Mezitím Magic Archer dává velký damage na druhé straně. Nebo nějaký menší damage dal. A tady ta bitva vypadá zatím hodně dobře. Dáme Royal Ghosta dozadu. A uvidíme, jestli to tím pushem dokážeme dodělat. Dal Ice Golema na druhou stranu. To je podle mě dost špatný krok od něho. Dáme se Magic Archera. Lumberjack by si měl s tím X-Bowem docela dobře poradit. Chce nám dát teďka možná nějaký menší damage, ale to nevadí. Já teďka tady přetejkám, to je úplně zbytečný. Dáme sem Royal Ghosta. Oh, ale on to myslí vážně. Doufám, že to Bandita zničí. Jop. Super. Teďka nám tady jde Nightwitchka, jde nám tam Balón. Nám tam spousta věcí. Nahodím tam klidně i Lumberjacka. Tesla mu rychle umřela a vypadá to, že Balón stihne dát aspoň death bombu. Super, a Lumberjack je na věži, takže to vypadá, že to vyhrajeme. Super, takže dneska 4 výhry. Jedna prohra, myslím. To není vůbec špatný na Grand Challenge, která je těžší než normální challenge. Se mi dařilo docela dobře. Navíc jsem hrál s deckama, který jsem v podstatě nikdy dřív neviděl. A bylo to zajímavý, takhle si zahrát s random deckama. Podíváme se ještě jednou na ně. Takže hrál jsem teda nejdřív tenhle ten deck, který jsem skopíroval od nějakého global hráče, Peku a Goblin Gang. Potom Hoga a Freeze, Lockbait, Golema a jako poslední deck jsem hrál tady ten šílený legendary deck, se kterým se mi ale taky podařilo vyhrát. Takže super, tak jo, ale tohle bude všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte dolů like, pokud se vám nelíbilo, dejte dolů dislike. Pokud jste nový na kanále, můžete dát odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.